si to nechcete užít.
popleskem přivítali bývalou třídní Oktávy paní Danielu Kazdovou a zástupce ředitele Martina Tomínka. A současnou třídní Oktávy paní Lenku Hlavačkovou a ředitele gymnázia Václava Havice Jiří Hlavačka. Dobrý večer, ctěné dámy a vážení pánové. Milí maturanti, máme obrovské štěstí, že žijeme v době, kdy české školství nemá pražádné problémy. Dá se na to usuzovat podle toho, že se může věnovat leckým absurditám. Tak například, když si vyučující vezme od maturantů dárek, jakýsi státní zástupce mu vyhrožuje, že je to přijetí úplatku. A nebo další záležitost, takzvaná pamlsková vyhláška. Ze školních automatů zmizí prakticky všechno. Nic tučného, nic slaného, nic sladkého. Jenom snad jakási beztvaná hmota, bez chuti a zápachu, v duchu přesvědčení, že snad jediný způsob, jak si uchovat zdraví, je jíst, co ti nechutná, pít, co se ti ošklivý, a dělat, co se ti nechce. Samozřejmě proti tomu protestujete, hartusíte a je to správné. Ale pozor, co kdyby se stejný princip uplatnil i při výběru učiva? To znamená učivo pěkně učesané, malé gramáže, nic tučného. To by se vám možná líbilo, to by někteří možná ocenili. Ale ptám se, byla by to ta správná cesta k náležité školní výživě útropních mozkové? Na druhou stranu se teď do světa ze severu, konkrétně z Dánska, valí nový životní styl a přichází i k nám. Říká se mu hyúga a krátce řečeno jeho podstatou je staré teplé oblečení, klidně nezdravé jídlo, ale hlavně rodina a přátelé. Tedy klidně salám, utopenec, onosený půl litr, měkké světlo, roztrhaný svetr, vytahané tepláky a tak dále. No i tohle to by možná, kdybychom to transponovali do učiva, pro někoho bylo žůžo. Ale milí Oktávani, je právě a přesně jenom na vás, co jste si z té školní, gymnaziální, vědomostní a vztahové vývařovny odnesli. Kdy škodí, i když na druhé straně, pokud něco opravdu stojí za to, nikdy toho není dost. A to mám na mysli zejména solidaritu a pomoc tomu druhému třeba přímo ve třídě. Řediteli zamítná slova, prvním to bych rád požádal maturanty, aby se připravili ke zkuškování. Prvním maturantem, na kterého čeká zkuška, je pan Pavel Bastipán. Thank you.
prozatím zůstaneme. Přivítejte prosím podleskem Aničku Brávníkovou. Thank you.
reprezentantkou je Nikola Míková. Škubala táta, škubala mama, škubali všechny děti. Sojka, nebude.
potleskem další maturantku Verču Šťáhlavskou. Kateřina Rejbalová. A dalším maturantem je Viktor Valentíny. Vodičku. Další v pořadí je pan ředitel Jiří Vlček a Aleš Kára. Dále pak Matyáš Sojka a pan zástupce Martin Komínek. A na závěr Verča Šťáhlavská a Jiří Mílenku Hlovačkovou. Ostatním lidem, že dobrovolně zaplatili.
poděkovat učitelům základních a mateřských škol, že nás připravili na gymnaziální boj. Poděkovat profesorům gymnázia Hošovice, že se nás snažili učit sebe více. A nakonec se samozřejmě musí, snad to nebude neslušné. Poděkovat lidem, kteří čerstvě šerpu nosí, že to celé období s nimi bylo tak hezké. Takže na závěr doufáme, že dnes neodejdete všichni polámání. Takže užijte si večer. Přeji vaši oktaváni. Děkuji. A co by to bylo za maturitní večer bez dárku? Tímto bych chtěl požádat Ilonu, aby se toho chopila. Through my story.
Antovi.